32 admini. Kamoš včera během 5 minut schodil hlavní server. On je hacker? Ne, debil. Co to je, kamo? Já tady taky nějaký najdu. Čekaj. Proč Francouzi jedí slimáky? Protože nemají rádi rychlá jídla. Celník otevře dveře vagonového kupé. Nějaké cigarety, lihoviny, zbraně, střelivo, drogy. Rozespalý cestující zamumla. Děkuji, nechci, mám toho plné kufry. Na hokejovém zápase představuje reportér družstvo. Malý zajíc vyskočil, suchý bobek vytlačil. Super. Víte, co dělá kráva, když je zemětřesení? No. Milkshake. Odkud máš ten nový mobil? Vyhrál jsem soutěž v běhu. A kdo všechno běžel? Majitel telefonu, policie a já. Ten byl dobrý. Tak jako trochu. Honza byl darovat krev, ale musel utéct. Měli moc otázek, například, či je to krev? Proč je tolik? Proč je v kyblíku? Co? Přišel jsem na hřbitov, ale nikde ani živáčka. Dobré. Známe. Víte, proč by tureckého bojovníka nepustili na sjezdovku? Protože by házel šavle. Per? Víš, do jaké, ježišmarja, víš, do jaké pistole nemají v Africe náboje? No. Do vodní. Tak to je hnusný vtip, ale. Přesně. Ježišmarja, co je to maximální hubenost? Když učitel biologie ukáže na konci hodiny na hubeného žáka a řekne, nezapomeňte kostru odnes do kabinetu. Tady jeden z pandemie. Navštívte Českou republiku. Je to jedna krásná země plná pozitivních lidí. Vypraví babička o svém příteli. Přestali jsme spolu chodit, když ochrnul. Co to čteš? Jaký černý humor tady. Jasné. Pane doktore, bude ještě chodit? Když vás někdo předělá, abyste byl na klíček? Tak, dobrý. To co jsi zadal teď? Slyšeli jste o té blondýnce, co nevěděla, jestli má napsat do adresy na dopisu vážený pan nebo nevážený pan? Netušila, zda toho člověka vážili. Strašníci zastaví blondětou pejskařku a ptají se jí, má váš pes známku? Blondýnka odpoví, ne, proč? Já ho přece nikam posílat nebudu. Poslední slova před smrtí. Budeme si hrát na doktora? Slečno, je vám špatně? Ne, pozoracela jsem vás jen tak pro zábavu. Oblíbená hláška zdravotních sester. To jsi zabil. Mezi domorodci, žeru fotbal. To já žeru fotbalisty. Při diagnoze je odborný název pro cukrovku. Povídá skřín dveřím. Nedělejte ze sebe svatouška, za něco vás zavřít museli. Prý mami, kdy budou Vánoce, mlč, víš, že máš AIDS. Co to je? To jsou hnusný vtipy. Jak se pozná ohledu plný žal, když střílí na učitelku? Použije tlumič. Ježišmarja. Mami, kolik měl děda žeber? Nekecej a odebírej. Aha. Bude? Kanibal v porodnici ukradne nemluvně. Počkejte, křičí sestřička, zabolím vám ho. Netreba, já ho s ním po cestě. Pavlíčku, kde jsi byl? Hrali jsme si s Karlíčkem fotbal, ale Karlíček nemá ručičky ani nožičky. On dělal balón. Aha. Je to červené a sedí to v koutě, co je to? Dítě hrající
hrající si s břitvou. Žena stojí u oběšeného manžela. Láďo, s tebou je hrozná nuda. Proč se někdy aspoň trochu neodvážíš? To je v pohodě. Víte, jaký je rozdíl mezi dítětem a pískem? Písek no. Nejde přehazovat vidlemi. Proč vypadá obránce tak zmateně? Má v tom hokej. Jaký je rozdíl mezi klauzem a šampónem? Žádný, oba jsou na hlavu. Pacient, nemohu se rozhodnout mezi operací a smrtí. Doktor, trochu štěstí můžete mít oboje. Chuck Norris je tak dobrý, že dokáže zabouchnout otočné dveře. Prodám dospělého vycvičeného tygra za 80 tisíc. Přijďte si pro něj ke mně domů. Manželku už sežral a já nemůžu slézt ze skříně. Víte, proč má smrtka kosu? Protože neudělala řidičák na kombajnu. To je dobré. To je dost dobré. Vám ukradli kreditní kartu a proč jste to nenahlásil? Protože ten zloděj utrací méně než manželka. Sejde se Čech, Žid, Rakušan, Japonec, Avatar a parta komunistů. Takhle nezačíná vtip, takhle začínají naše prezidentské volby. Super. Ti bych to uzavřel, to bylo hodně dobré. To bylo.